Dneska si povykládáme něco o chemických užitných látkách, které nám pomáhají zlepšovat život. Používáme třeba pohonné hmoty nebo léčiva, umíme vyrobit cukry nebo výbušniny a umíme také využívat a zpracovávat přírodní látky. Pohonné hmoty, to jsou paliva pro spalovací motory. Pravda, v současné době se hodně diskutuje o vlivu produktů jejich spalování na globální klima. O tom, že bychom měli spalování fosilních paliv výrazně omezit. Ale to je nakonec jiné téma, o kterém si můžeme popovídat někdy příště. Dneska zůstaneme u jejich popisu a chemických vlastností. Do zážehových motorů se používají benzíny, tedy směsi nižších uhlovodíků. Ty se získávají frakční destilací ropy, alebo krakováním ropných frakcí. Moderní motory s vysokou kompresí potřebují kvalitní palivo a proto se vyrobený benzín ještě dále upravuje. Těmto úpravám se říká reformování. To se dělá tak, že se benzín zahřeje na teplotu asi 500 stupňů Celsia za přítomnosti katalyzátoru a za tlaku 1 až 4 megapaskaly. Přitom probíhají cyklizační, dehydrogenační, izomerační i hydrogenační reakce a výsledkem je kvalitnější benzín. Kvalita benzínu se označuje oktanovým číslem. Jako standard s oktanovým číslem 100 byl označen 224 trimetylpentan. Naopak oktanové číslo 0 má heptan. Benzín s oktanovým číslem 90 se chová jako směs 90% 224 trimetylpentanu a 10% heptanu. Primární benzíny mají nízká oktanová čísla kolem 50 až 55 a po reformování se jejich oktanové číslo přiblíží 100. Oktanové číslo se dá zvýšit přidáním směsi olova, ale to má také nepříznivé ekologické důsledky při jejich spalování. Proto je snaha vyrábět benzíny bezolovnaté, ve kterých se zvýšení oktanového čísla zajišťuje bez použití olova. Palivem pro plynové turbíny jsou uhlovodíky, petrolejové frakce ropy a pro vznětové motory se potom používá nafta. Syntetické detergenty. To jsou látky, které mají čisticí a prací účinek. Jejich základní složkou jsou tenzidy, což jsou povrchové aktivní látky, které obsahují hydrofilní i hydrofobní část. Ta hydrofobní část tenzidu přilne k částici nečistoty, kdežto hydrofilní část molekuly tenzidu vtahuje nečistoty do vodného prostředí. Hydrofobní část tvoří uhlovodíkový zbytek. Hydrofilní to je většinou karboxylátový, sulfátový nebo sulfonátový anion. Kromě tenzidů obsahují detergenty ještě další chemikálie, které zvyšují jejich čisticí účinek, jako jsou fosfáty, perboráty, sulfáty, opticky zjasňující prostředky, případně enzymy. Detergenty se rovněž opatřují parfémem. Detergenty známe dlouho, nejstaršími jsou mýdla, která mají jako tenzidovou složku sodné nebo draselné soli vyšších mastných kyselin. Vyrábějí se alkalickou hydrolýzou acylglycerolů, tedy z přírodního materiálu, takže je nepovažujeme za syntetické detergenty. Sodná mýdla jsou tuhá, draselná jsou kapalná. Syntetické detergenty mají různé složení. Nejrozšířenější jsou alkylsulfáty a arensulfáty. Pozoruhodné je, že velké rozšíření syntetických detergentů má nepříznivé ekologické důsledky, jelikož většina z nich se v přírodě odbourává pomalu. Léčiva. To jsou látky užívané k prevenci, diagnóze i terapii nemocí a také k ovlivňování fyziologických funkcí. Dělíme je na léčivé látky, léčivé přípravky a léky. Chemicky jsou to velmi rozmanité látky. Je proto vhodné dělit je podle jejich účinku. Tak anestetika. To jsou znecitlivující látky s celkovým nebo lokálním působením. Celková anestetika se používají při rozsáhlých chirurgických zákrocích, jelikož dočasně utlumí činnost centrálního nervového systému a navozují stav bezvědomí, čímž ztrácíme vnímání bolesti. Lokální anestetika ta se užívají při drobných chirurgických zákrocích, například v zubním lékařství nebo při kožních operacích. Analgetika to jsou léky mírnící bolest, avšak nenavozující ztrátu vědomí. Asi nejznámější analgetikum je kyselina acetylsalicylová, kterou známe pod názvem acylpirin.
Jeho účinky jsou také protirevmatické, no a snižuje horečku. Další známá analgetika jsou paracetamol a amidopirin, který je obsažený v řadě léků tišících bolest. K tlumení silných bolestí se užívá alkaloid morfin, případně příbuzné látky. Tyhle ty látky jsou však návykové. Hypnotika a sedativa to jsou zase látky tlumící činnost centrálního nervového systému a ve velkých dávkách navozují stav podobný spánku. Představitelem jsou deriváty kyseliny barbiturové. Psychofarmaka ovlivňují psychické funkce pacienta. Některá také tlumí strach a deprese a jiná zase potlačují chorobně veselé nálady. Psychofarmaka jsou například meprobamat, diazepan a plegomazin. Chemoterapeutika jsou látky, které jsou toxické vůči zdroji infekce, jako jsou viry, bakterie, plísně nebo prvoci, přičemž v těle pacienta pokud možno nevyvolávají nežádoucí reakce a újmu zdraví. Prvním takovým přípravkem byl arzénový lék na léčbu syfilis. Velkou skupinou chemoterapeutik jsou sulfonamidy, užívané proti bakteriálním infekcím, i když později byly do značné míry nahrazeny právě antibiotiky. Antibiotika to jsou přírodní sloučeniny získávané z mikroorganismů. No a první byl penicilín, objevený v roce 1929. Při častém užívání antibiotik se však některé mikroorganismy stávají vůči těmto látkám rezistentní a antibiotika ztrácejí účinnost. Proto je potřeba je chemicky modifikovat. Například modifikovaným penicilínem je ampicilín. Pesticidy. Ty jsou často zmiňované v jejich špatném ekologickém působení na životní prostředí. Jsou to chemické prostředky na hubení škůdců, jak rostlinných, tak živočišných. Nejvýznamnější jsou insekticidy na hubení hmyzu a herbicidy na hubení plevele. Známým zástupcem insekticidu je DDT. Tato látka byla významná při potírání nemocí přenášených hmyzem, jako je malárie nebo různé spavé nemoci, a také zachránila značné množství obilí před hmyzími škůdci. Jenomže naproti tomu rozsáhlé použití DDT přineslo také velké ekologické škody. Takže dnes je tahle ta látka v mnoha zemích omezena nebo zakázána. Jiným typem insekticidů jsou organofosfáty, které jsou pro některé živočichy toxické. Proti hmyzu se používají také hmyzí hormony a feromony. Hormony ty vyvolávají poruchy vývinu hmyzu a buď tak zabíjejí, anebo zabraňují další reprodukci. Feromony to jsou látky, které vylučují hmyzí samičky a lákají tak samce, a to někdy i na velké vzdálenosti. A toho se právě dá využít při výrobě feromonových pastí. No a teď k výbušninám. Výbušniny to jsou látky, které jsou schopné nárazem nebo zahřátím rozložit za uvolnění velkého množství tepla a plynů. Takováhle přeměna provázená tlakovým, zvukovým a světelným efektem se nazývá exploze. Výbušniny dělíme na střeliviny, trhaviny a třaskaviny. Střeliviny ty slouží k vyražení střely z nábojnice. Už velmi dávno se používal černý střelný prach, což je směs dusičnanu draselného, dřevěného uhlí a síry. Dneska jsou základem střelného prachu nitráty celulózy. Trhaviny se používají k trhání a drcení hornin, například při odstřelu v kamenolomu. Většinou jsou to nitráty a příslušné sloučeniny. Asi nejznámější z nich je glycerol trinitrát, který je nesprávně nazývaný nitroglycerin, který objevil Alfred Nobel v roce 1847. Samotná látka je kapalná a snadno výbušná, proto se upravuje do stabilizované formy pod názvem dynamit. Třaskaviny to jsou látky, které přivádějí k výbuchu trhaviny anebo střeliviny. Používají se v rozbuškách nebo roznětkách. No a bojové chemické látky, ty jsou takové, které už v malých koncentracích značně poškozují nebo ovlivňují organismy, nebo případně je usmrcují. Rozsáhlé byly použity už v první světové válce. Známé jsou iperit, fosgen a další. Fosgen vyvolává otok plic. Iperit napadá kůži a sliznice, kde vyvolává spuchýření.
Za druhé světové války vyvinuli v Německu nervové jedy, které zablokovaly enzymy regulující centrální nervovou soustavu. Jejich názvy jsou tabun, sarin a soman. A ve válce nakonec použity nebyly. Naštěstí. Přírodní látky jsou chemické směsi, které se vyskytují v přírodě. Chemicky mohou být jednoduché, jako jsou třeba etylen nebo kyselina mravenčí, ale i složité, jako jsou polysacharidy a nukleové kyseliny. Lipidy, to jsou deriváty vyšších mastných kyselin. Jsou hydrofobní, díky čemu jsou nerozpustné ve vodě. Nacházejí se ve všech buňkách a jsou zásobárnou energie, ale také stavební hmotou buněčných membrán. Složené lipidy mají mimořádně významné biologické funkce pro činnost buněčných membrán. Patří sem fosfolipidy, mezi které patří lecitíny, obsažené ve všech biologicky nejaktivnějších tkáních. Terpeny jsou přírodní sloučeniny, obsažené hlavně v rostlinách. Vznikají spojováním dvou a více pětiuhlíkatých izoprénových jednotek. Mohou to být uhlovodíky, jejich kyslíkaté deriváty, jako jsou alkoholy, aldehydy, ketóny a karboxylové kyseliny. Extrakcí vhodného rostlinného materiálu je možno získat příjemně vonící silice, které obsahují různé směsi terpenů. Příkladem je silice mátová, kafrová, levandulová nebo terpentínová. Terpentín bychom našli v pryskyřici borovic. Mezi diterpeny patří vitamin A nebo alkohol fitol, který je součástí chlorofilu. Mezi triterpeny patří přírodní pryskyřice, což jsou lepkavé, měkké, snadno tající a ve vodě nerozpustné látky. Polyterpeny jsou například přírodní kaučuk. Steroidy bychom našli v živočišné i rostlinné říši. Jsou to uhlovodíky nebo jejich kyslíkaté deriváty. Známý je třeba cholesterol, živočišný steroid, který se podílí na stavbě buněčných membrán. Na vnitřních stěnách cév vytváří ochrannou vrstvu a slouží jako materiál při biosyntéze dalších steroidních sloučenin. Jenomže jeho vysoká hladina v krvi je rizikovým faktorem pro vznik infarktu myokardu. Z fitosterolů je cholesterolu podobný ergosterol, přítomný v kvasnicích. Když na něj působí ultrafialové záření, vzniká vitamin D2. Dalším druhem steroidů jsou žlučové kyseliny. Biologicky účinné jsou steroidní hormony, které dělíme na pohlavní a kortikoidní. Pohlavní hormony mužské jsou testosteron, ženský je estradiol, případně v době těhotenství je to progesteron. No a na závěr si ještě zmíníme důležitou věc, toxikománii. Je to stav chorobného lpění na opakovaném užívání euforizující látky. Euforie to je navození příjemné nálady, duševní i fyzické pohody a pocit zvýšených fyzických i psychických schopností. Některé látky způsobují pocit blaženého klidu. Některé jiné potom opojení, rozjařenost, případně halucinace a snění. Závislostí se rozumí ztráta volného rozhodování. Závislá osoba je zcela pod vlivem euforizující látky. Jiný termín pro závislost je toxikománie. Droga to je surovina, ze které se vyrábí léčiva. Ale takzvaná tvrdá droga to je látka s vysokým rizikem vzniku závislosti, jako je třeba morfin nebo heroin. Pokud vznikne závislost na látkách s narkotickým účinkem, nazýváme ji narkománie. Takové látky, tedy narkotika, působí tlumivě na centrální nervovou soustavu a mohou vést k úplné ztrátě vnímavosti nebo vědomí. Když mluvíme o závislosti, tak rozlišujeme psychickou závislost, somatickou závislost a toleranci. Psychická závislost znamená nutkavou potřebu aplikovat euforikum. Pokud to nenastane, dostavuje se rozladění a deprese. Takový člověk je schopen pro naplnění své potřeby udělat naprosto cokoliv. Somatická závislost je vyšším stupněm závislosti s typickými abstinenčními příznaky, které se dostavují při náhlém vysazení drogy a jsou provázeny třesem, neklidem, nespavostí, zvracením nebo epileptickými záchvaty.
Tolerance nebo také návyk vzniká při opakovaném podávání většiny drog. Znamená to pozvolné snižování účinku při aplikaci stejného množství. Dotyčný proto požaduje stále větší množství drogy, aby dosáhl svého stavu. K nejběžnějším drogám patří alkohol. V nízkém množství má uklidňující účinek. Při dalším zvyšování množství nastává ztráta koordinace, otrava, bezvědomí a riziko smrti. Nikotin je také běžnou drogou. Jedná se o alkaloid z tabáku. Má povzbuzující účinek, ale současně nepříznivý vliv na žaludeční sliznici, krevní oběh a zvyšuje riziko vzniku rakoviny plic. Kofein má mírný stimulační účinek a je jen mírně návykový. Kokain je silně povzbuzující prostředek, avšak krátkodobý a po něm následuje deprese. Opakované užívání vede k těžkým duševním poruchám nebo i ke smrti. Je to jedna z nejnebezpečnějších drog. Morfín, to je alkaloid získávaný z opia. Návykovost je značná a léčba toxikomanie je proto obtížná. Ještě návykovější je heroin, u kterého stačí dvě aplikace, aby vznikla trvalá závislost. Halucinogenní drogy napadají centrální nervový systém a postižený přestává vnímat úplně všechno. Jejich konzumace vede k těžkým psychickým poruchám. Nejrozšířenějším halucinogenem je látka označovaná jako LSD. Dále se halucinogeny vyskytují v hašiši a marihuáně, v pervitínu a v dalších. Jelikož si nechceme zničit svoji osobnost, je tedy na místě nikdy nepodlehnout potřebě nějakou drogu zkusit.